Ahoj děti, podíváme se na násobení a dělení čísly 8-9, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Přečteme si první řádek. Doma používáme topení. Za teplo se musí platit. Tak, první část. Doma používáme topení. Ano, když je zima, tak si zatopíme. Za teplo se musí platit. Je to pravda, není to pravda? No, kdo máte dům? Svůj vlastní, tak určitě jste viděli, nebo vidíte, hromadu uhlí nebo hromadu dříví, které někdo přivezl a rodiče zaplatili. No a ve městě, v nějakém domě, jenom otočíte knoflíkem a radiátor topí sám? Ne, to teplo přišlo z nějaké blízké kotelny, tam také topí, uhlím třeba, a za to teplo musíte také zaplatit. Za teplo zaplatíme podle toho, kolik tepla spotřebujeme. Takže, když spotřebujete více dříví, více uhlí, zaplatíte více peněz, samozřejmě. No a když ve městě jednou za rok přijde takový pán, někdy přijde dvakrát, a na radiátorech máte takovou malou krabičku a do ní on dá takový měřící přístroj, tak vám odečte, kolik tepla jste spotřebovali a podle toho vám pošle složenku, na které je cena a když je toho více, když jste topili více, zaplatíte více. Ano. Mnoho domácností je vytápěno plynem. No to je také pravda. Já jsem mluvil od uhlí, od dříví, tak k tomu se ještě přidá plyn. Ano. Domácnosti mají i plynové kotle a velké kotelny také.